základě toho jsem se nějak nastavila. Svojí mysl, mozek, svoje tělo do nějakých možná masek, možná nějakých jiných bytostí, které vlastně ze mě vlastně byly potom. A to nedělalo dobře mě, nedělalo to dobře, protože jsem nežila sebe, žila jsem jenom nějakou představu o sobě, možná druhých, právě co se týká terapeutů, i zubař chodí k zubaři. A pokud opravdu chci svoji práci dělat dobře a pravdivě a aby to sloužilo vlastně lidem, tak musím, nechci říct, pracovat na sobě, to je, ale já nedokážu dovést někoho tam, kde jsem sama nebyla. Ale přesto vždycky vyhraje ten můj vnitřní pocit, který dokáže už tu mysl vlastně rozlišit, mysl, pak z toho vznikly nějaké pocity a pak je ještě ten pocit, který je jakoby pod tím. To, co jsem začala všechno cítit, i to, co není vidět, tak bych moc ráda začala nebo používala tak, aby to bylo k mýmu prospěchu, k mý radosti. To je to, co chci. Já chci vlastně žít nějaký naplněný pro mě život a je to jedno, co to je, ale já z toho budu mít radost, když to budu žít. Je to pak nějaká otázka i hranic a i toho, že měl jsem třeba toxického otce, matku, přitáhl si toxického partnera, teď vlastně se to tam velmi jakoby stejně opakuje, načež já v jednu chvíli tím, že začnu cítit sebe, začnu cítit svoje hranice a mám ty obsahy zpracované, tak já vlastně vím, že mě už se to jakoby nedotýká, ale já už s tím člověkem nechci žít.